Láska je. Milí příteli, dlouho jsem se zdráhal napsat vám a vypovědět to, co ještě nikdo jiný neslyšel. Otevřít se zcela a nabídnout vám pohár mé duše až do samého dna. Pečlivě ten poklad ukrývám jej před lidmi, ti jej totiž nemohou ocenit, ba ani ho nemohou spatřit. Nerozuměli by mým slovům, nechápali by, jakou řečí hovořím, soucitně by po sobě pošilhávali a v tom lepším případě nezačali by si na mě posměšně ukazovat a rozhodně by mě považovali za blázna. I vy mě možná za ní budete mít, ale protože jsem pocítil z vašeho dopisu, jak velká je vaše bolest. A já mám v sobě samém tolik štěstí, že ji stěží mohu unést. Pochopil jsem, jak nepatrný dotyk naše osudy dělí. Proto vám nakonec píši. Dlouho jsem o vás neslyšel. Naše cesty se kdysi dávno rozešly, ač v době, kdy byly společné, jsme žili jeden z druhého. Dýchali jsme jeden druhým a těžko jsme si dokázali představit, že oba počase přirazíme k opačnému břehu a vydáme se jiným směrem. Nyní však, když jsem si přečetl váš dopis, vidím, že to byl rozchod jen zdánlivý, jen optický klam. Vždyť co to je 30 let pro skutečnou touhu? A že naše duše celou tu dobu naslouchaly stejnému hlasu. Příteli, upřímně vás prosím, nevzdávejte se. Do poslední vteřiny neumdlévejte. Jak velká je vaše bolest, tak velká je vaše duše. Po těch 30 letech, jak jsem vycítil z vašeho dopisu, stojíte na prahu okamžiku, kdy se chcete vzdát své naděje, cesty, která vás vedla. Život pro vás téměř ztratil smysl. Ale vy jste se přeci jen rozhodl napsat mi dopis a sdělit právě mně váš pocit nejniternější, jak je život podvodný. Boha jste v něm nenašel a sebe jen za cenu toho, že zůstáváte provždy sám. Ne, příteli, hledejte. V poslední větě vašeho dopisu mi kladete otázku a já na ně odpovídám. Láska je. Láska opravdu je a mohu to říct hrdě, šťastně, s jasnou myslí i svědomím toho, jak významnou věc říká. Ale právě proto ji, milí příteli, šeptám jen pro sebe. Stala se mojí denní i noční hudbou, ale vy jste první člověk, kterému se odvažují prozradit největší objev dějinách lidstva, jenž byl už jistě tolikrát znovu objeven, ale jakoby všichni ti objevitelé v ten ráz ztratili schopnost jasně se vyjádřit. A všichni ti nevěřící Tomášové, co žijí kolem, čekají právě to jasné vyjádření, chtějí definice, chtějí důkazy. Žádají návody a záruky a vyžadují přiložit zevrubný rozpočet celé akce. Ne, příteli, tento objev můžete sdělit jen sobě samému. Já však cítím, jak blízký je náš úděl a proto vám toto tajemství svěřuji. Láska je. Můj příběh není vlastně ani důležitý, ale vám jej musím vypovědět.